půjdete a na panu dlouhém a panu Urbanově, aby odešli ty potřebují, tak to bylo odřešeno. Pokládám, že budete dělat, budete nic jiné. Já už jsem jednou odmyšel, když jsem to potřeboval už 15 let, ale možná dneska ještě se dovedu zůstat. Výborně. Takže přátelé, doufám, že máte nějaké poznámky. Ano, tam někdy jednu vzadu, už jste se hlavně, začneme vzadu tam, tam zvedněte prosím ještě ruku, ano. Protože vy už jste předtím vytýkal, že se vám nedal možnost. Ano. Já myslím, že v tomto případě si to všichni velmi rádi. Určitě, děkuji, pane moderátore. Ano, Milan Rokytka, Halo noviny, Halo televize a hospodářská sekce ústředního výboru Komunistické strany Čech a Moravy. Halo televize? Už i Halo televize, takže budete v televizi i v jiné než České televizi, protože ta ztrácí diváky každým dnem. Jsou tam spousty stížností na tu neobjektivitu, takže si pořizujeme i další prostředky. Takže pojďme k dotazu. Měl jsem tu čest, tu příležitost tady panem Vladimírem Dlouhým být před pár týdny nebo měsíci na setkání skutečně významném, kde se řešilo euro a budoucnost Evropy právě ve stisku těch kolosů, jako je Čína, Spojené státy americké. Byl tady výkonný ředitel firmy Goldman Sachs, ale ne té banky, ale toho investičního oddělení jako správy aktiv a podobně. A zaujal mě ta myšlenka, právě začínám takhle ze široka, aby mě pan moderátor neokřikl, že dělám nějakou bolševickou propagandu. Taky už se mi to stalo. Jasně. A zaujala mě ta myšlenka pana výkonného ředitele z Goldman Sachs, takže vlastně jakéhosi kolegy pana Dlouhého, že když přijede do Evropy, takže tady tomu prostě vůbec moc nerozumí. Když přijede do Číny, kde tráví hodně času, tak je spokojen, jak tam věci fungují, jak se to tam rozvíjí, jak rok od roku tam všechno se víceméně daří. A pokud se nedaří, takže se snaží z těch chyb poučit a že říkají, ano, tady je chyba, tu jsme udělali, pojďme to změnit. Tenhle ten duch, který je jako americkému duchu zřejmě velice blízký, tak ten v Evropě postrádá. A projevilo se to vlastně i v tom, že máme takové ty různé klimatické balíčky a podobně, a Číňané odřekli nákup těch Airbusů z důvodu toho, že nebudou jejich letecké firmy tady platit nějaké přemrštěné poplatky na podle nich nesmyslnou politiku. Takže otázka je jasná. Budeme schopni jako malá Česká republika v rámci Evropské unie obhájit tedy svoje zájmy, když ty kolosy, jako je Čína a Amerika, se už dívají i na celou tu takzvanou Evropskou unii poněkud z vrchu a pokud ne z vrchu, tak ji přinejmenším prostě nerozumí a neakceptují ty její politiky. Děkuji za odpověď. Děkuji za otázku. Je to skutečně můj kolega Goldman Sachs, Jim O'Neill, ale byl to člověk, který vymyslel nám zkrátku BRICS, kterou deseti lidé my taky. Je samozřejmě ekonomika, ze které pánem Kripke, já si myslím, my se máme poučit. Za druhé, oni se tam poučili z chyb, kterých já bych se rozhodně nechtěl v Evropě dopustit, tak jak oni se dopustili v období kulturní revoluce, velkého skoku a tak dále. Čili to jsou chyby, oni se mají z čeho poučit, ale to je možná trošku lacinný argument. Za třetí, osobně se domnívám, že ne hned, ale během 10 až 15 let Čína narazí na západ, která nebude spojená s ekonomickými, ale společensko-politickými otázkami, ale ještě není 10 let Čína tím motorem bude bez ohledu na to, co píšel Zamacháček v hospodářských novinách zrovna minulý týden, nebo co zrovna ještě tři dny předtím, než to napsal od Zamacháček, psali ve Financial Times. Prostě myslím si, že ta Čína z tohoto hlediska ještě 10 let bude motorem, ale narazí. Já si tady dovolím využít toho, abych trošku, jak jsem souhlasil s Milanem Urbanem v jednom, tak bych trochu, ono to totiž s tou Čínou souvisí, nesouhlasil v jedné. Žádný stát, žádnou ekonomiku státu s pohledem vlády v demokratických zemích nelze řešit jako firmu. Byť si to myslí mnoho skvělých podnikatelů, počínaje Warrenem Buffettem přes
Babiše, až asi po Andreje Babiše. Ale prostě žádný stát nelze řešit jako firmu. Kdyby tomu totiž tak bylo, tak už dávno máme jenom jedno velké ministerstvo hospodářství, o které jsem usiloval já a všichni moji nástupce, nikdo neuspěl. A kdyby uspěl, by to znamenalo, že vlastně na tom, když je po volbách a rozdělují se ty místa a řeší se problém kompetenčního zákona, tak tohle je to poslední, na co se myslí. To je logika, to je ta negativum té demokracie, kterou platíme. Tak možná na to mám prosil o krátkou reflexi toho, co říkal Letně Blouhý, a pak jsem viděl někde zvýšenou ruku u vás, takže další otázka bude zde. Prosím, pane Urban. Tak je to samozřejmě vyjádření nějaké symboliky, že stát dělá jiné činnosti a bude doufám dělat do budoucna, než by dělal ve firmě. To znamená, prostě má i své jiné povinnosti, které řekněme, jsou náklady, ale nepřináší žádné prostředky, které se ve firmě asi nedělali. Takže já jsem říkal v tom vystoupení, tak symbolicky říct jako stát jako specifickou firmu. A myslím si, že to samozřejmě má mnoho komplikací, nicméně kdyby existoval trochu větší přístup, řekněme, k těm manažerským správným rozhodnutím, větší tlak na tyto věci, tak by to mohlo přinášet nějakou perspektivu a prosperitu rychlejším tempem, než když to tak nějak běží politické úrovni. Čili z mé strany to byla spíš výzva nějaké symbolice takovému pohledu, než že bych byl přesvědčen, že to konkrétní detailu tak říjím týde. Děkuji. Zkusme ještě jeden dotaz stihnout, prosím. Dobrý den, mé jméno je Januša, jsem z Mezinárodního institutu podnikatelství a práva a mám takovou připomínku. Tady zazněly některé další invektivy a podobně, ale mám takový dotaz. Tady máme nápis věčně, věcně o Evropě. Mě to někdy připomíná, že to věčně o Evropě, nebo jenom věčně o Evropě, ale věcně o Evropě. To je první taková připomínka, že to, co se řekne, by se mělo řešit. Za druhé, zaznělo tady, protože se ptá konkurence schopnost za všechno možné, kompetence ministerstva zahraničí, ministerstva obchodu průmyslu, ale nikde tady nezaznělo slovo občan. Pro koho to teda děláme? Jak se to postaví občan, který toto všechno zaplatí? Tady chci slyšet ty odpovědi, jaké to budou mít dopady. To tu nikde nezaznělo. A třetí taková připomínka. Konec minulého století, kdy západ ekonomicky položil východ. Nejedná se tady o silné evropské země, které chcou znovu položit tady některé země v Evropské unii, ty, které přistoupily. Taky bych to chtěl slyšet, jestli to není jedna z těch politik, které se můžou vyskytnout a které můžou být tím rizikem, které pan Bohy tady naznačil. Děkuji. Děkuji, byl to tady jako poznámku. Ještě jsem jde tu zbyšnou ruku tam, než tam bude mikrofon, tak jsem rád, že s tou otázkou na oči nás teda vzpomenu za mého vlastního kolegu Tučeného, který se taky díky, já jsem omlouval za ten telefon, že tím mám tak hluboko, jak jsem možná si jim se zapále, protože se navázat, řekl to premiér, že to bez nezvazku, už dočekali se to všichni. Z té poslední věty, prezident se má Česká manažerská asociace, od té poslední věty, nelze řešit stát jako firmu, ale může firemní zvyklostí a vyzkoušení věci lze použít při řízení, tak aby to někam směřovalo. Hezká slovo konkurence schopnost, všude skloněme, všichni to říkáme. Jestli chceme být konkurenceschopný Evropa, Americe, Asii, tak prostě nemůžeme mezi sebou vydávat prostředky na soutěžení, který nikam nevede, pak v Evropě ta synergie nedostaneme. Proto evropský celý ano, to znamená víc těch lidí do modrých oceánů, tam, kde se bude dávat do spolupráce a žádnou to nahoru. Nevěřili byste, kolik firm v této zemi umí špičkově vyrábět, špičkový zboží, konkurenceschopný. Po 26. dubnu uvidíte račokyně, některé už minulé, po 6. se o nich přečtete, který tohleto všechno znají, zvládají to, dávají destičky malý přeměny do aut, do nejlepších aut, ale jsou nejlepší na světě ty destičky. Tamhle úplně město Toušo, já tam byl poprvé v životě, v té firmě. A tak dále bych vám mohl vyprávět 3 hodiny. Prosím, že ne, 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 ne,
Ano, konkurenceschopnost s otevřenýma dveřma pro odliv občanů přes ty lidi, ale tři, a pak už to skončí, tři zásady. Účelnost to, co budeme dělat, kdo bude chtět používat a zaplatit nám. Hospodárnost, aby každý řeky, který by se dal zpátky do té palety, zatnul se dal za to a nevyhodil se. A efektivnost, to už to zná kybernetický schéma profesora Wienera, tak prostě, když do něčeho vstupuju, tak aby změnil něčím energii, nejmenším a nákladem z toho vystoupil. Když tohle bude začít používat, podniky to umět v zemi i v Evropě, tak budeme za 10 let říkat, jak bychom chtěli konkurence schopnost dohnat takovou, že je na děkuji. Já děkuji moc. Přátelé, čas byl takový, jaký byl. Jestli to se dává dobře, klidně, já jsem chtěl váš čas ušetřit. Já řeknu jenom zopakuji, na to jsem přišel, já to slýkávám moc velmi úspěšné a říká, ono kdo chce inovaci pocitu, inovaci myšlení, inovaci produktu. Já myslím, že v tomhletom světě takhle vymezené, že se dá si pracovat i s tou Evropskou unii. No, pan Hlík podniká v oblasti, která každého z nás jednou potká, protože podniká v těch nemocničních kůžkách. Já vám teraz vážím, že pana Hlíka taky. Nicméně, to je pouze ukázka. To je právě to magické něco na tom pojmu stát a demokracie a proti tomu má, že určitě pomalu. Je tady obrovský prostor na zlepšení manažerského řízení státní správy. Ale bohužel prostě podstata demokratického fungování naší společnosti, a to nechci pan Paulovi nahrávat, ale protože to demokratické fungování naší společnosti dává tomu řízení státu ještě nad tím úplně manažerským přístupem spousta dodatečných rozměrů a já varuju před tím si myslet jenom, že zlepšení manažerství jako toho dosáhneme. Jde to vůbec zpátky k té diskuzi o Evropě, jaká by Evropa měla být? Je to trošku jeho ideologie, protože jakmile začneme diskutovat o zloce, jaká by Evropa měla být, tak se dostáváme i mezi ideologické rozpory, ale to je asi něco, co jde opravdu za rámec dnešní. Poslední krátké slovo od Martina Tlapy a tím končíme. Tak teď už jsem hodně mluvil, ale fakt, že když jsme dali se tady konkurenceschopnosti, tak mě děsí to, že jsme prochází ministerstva a agendy ministerstva pro rozvoj. Máme tam i black boxy toho, že se tváříme, že něco děláme, děláme to a potřebujeme tam zavést ještě nějaký způsob manažerského řízení. A to, co říkám, to bude, není to otázka velkého malého státu, ale to, aby jsme dali ty chytré věci, jak chytře. Možná je nějaký kompromis s těmi různými pohledy, ale jsme pozici spíše potřebujeme daleko víc pohled manažerských uvnitř státní správy, než to máme. Děkuji. Děkuji Vladimírovi, Martinovi, Milanovi za jejich velmi zajímavé vystoupení. Vám děkuji za vaše reflexe. Pro vás informace 13.40. Pokračujeme u té doby. Děkuji.